Jace, takže give me... Ano, a zbývá mě 4 hodiny, protože skvělý... LOL, já nevím. Jo, mě to normálně běží, takže to dobrý. Wolfe, kdybys nepřepínal ty zasraný accounty a hrál na jednom, takovýhle sračky se ti dít nebudou. Přemýšlel jsi o tom někdy? Proč? Nepřemýšlel, protože na to moc LOL. Myslíš, jako se mě stáhne update jako tady, prosím, jako to je, myslíš, způsobené tím? Mně se nezdá, proč myslíš, bych to stahoval. Myslíš, update, který nebyl, jo? Kurva, mám tam update teďka 20 MB do TF-ka. No to jsou... To můžeš pauznout, ale... A co bych tam měl cloudového, mě řekni. Jako, to můžeš pauznout, zapnout lefta a doupdatovat to, až dohrajeme, Wolfe. No, jen uvidím, tak pro prostě. Tvoje informace, víš? Ježíš, dobře, fajn. A 4,3 kB, to už bude hotové za chvíli. No, to už bude hotové, no. To jako... Tak si zahrajeme na vánoční sale s týmovi, no. Wolfe, koukal jsi na sale? Ne, já v pičově nesleduju, já jsem s hrama... Jsou tam samý sračky. Mhm, je tam Wolfenstein, doufám, jestli řekli, že Wolfenstein v akci je to sračka, tak budu Wolfenstein hrát. Není v akci, ale furt je sračka. Mhm. Prosím tě, Tomáš nebo dneska říkal, že Battlefield 4 je sračka a všechno je sračka. My friend, jako já jsem dneska tě... v nadávací náladě na hry, no. Pustil bych ti my friend video, které by ti totálně vytočilo na Battlefield 3, ale jako nebudu toto. Víš co, 10 věcí, proč je Battlefield prý sračka, že není, za prvé... Já bych našel víc než 10. Tu máš shit on the screen, ne? Že zbytečně moc zbraní. 10. hlavní důvod není to COD, že nemáš tam vůbec žádnou možnost skrytí, moc hráčů tam je, zbraně jsou velmi nerealisticky pojmenované, ne, jenom, moc, že jsou reálně pojmenované. Zbytečně moc upgradeů, no prostě. Díky za hero, reálně atačné, klasika. To dělal nějaký retard COD-čka, no. Že ano, a prostě, že hlavní 10. důvod, že to ne... Jakož... A přesně kvůli takovým lidem, který to berou vážně, jako je Strike, to dělají tyhle videa. Hmm. Co si myslejí ostatní lidi na internetu, který nijak neovlivňují tvůj život, víš? Jo, neovlivňují, jenom že mě tady nasírají, to je fajn. To no, tady chlápek, co hraje COD-čko. Ovlivňuje tvůj život. Ano, všechno ovlivňuje můj život, já jsem strašně ovlivnitelný, prostě tady, chápeš, svět ti ovlivňuje, kde si chce, si nemůže být uzavřené grabička ve sklepě, vole, jako nějakého frýcla, kurva. No to jako ne, no, ale zase jako když tvůj život, když tě tady dokáže nasrat nějaký video, co udělal nějaký chlapek na internetu, jako máš docela problémy a měl bys jako trošku zvážit tvůj přístup k takovýmhle situacím. Nemůžeš být extrémní flegmatik, zase to přeháníš do no to jako nemůžeš, tak ale zase nemůžeš jít do toho opačného extrému, že jo? Někdo řekl, udělá jako, video z CODčka. To je retard, to je jednoduché. No jo, dobře, tak ale proč by tě to vůbec mělo zajímat, co si myslí? Vy ten člověk není důležitý v tvým životě. A klikl jsem na to, no, když jsem se k tomu proklikal přes ty videa. Ty vole, to jak kdyby mě neměli zajímat. Tak to ignoruj, ne, hoď tam dislike a prostě to zavře a máš hotovo. Neházej tam dislike. Nebyl jsi to ty, kdo mi říkal, že YouTube vůbec nekouká na to, jestli je to like nebo dislike, ale jenom ho zajímají čísla. A tak jako, to je furt to samý, tak jako mu tam dám dislike. Ostatní lidi na to kouknou, proč by mě mělo no, zajímat, jestli mu to ne, posune to video že, v ratingu ne, nahoře. Ne, ale to, že tím mu dává, jakoby... Jo, prostě, že tam má, vole, kliknutí, že nějaká píče se na ně podívala. No ne, má jasně, no. Má tam lajky? Větší číslo, což nechceš, měl bys to ignorovat kompletně a prostě ho přímo zavřít. Lajky a dislajky na YouTube to se počítají stejně oboje, no. Ale tím přemýšlí teďka všetci tak extrémně, tak tím teďka řešíme takovou píčovinu, že bych se na to vysral nejradši kompletně, opravdu. Já třeba videa, který se mně nelíbí dislajku, hele. No já samozřejmě taky, například. Já, ano, já vím, že lajky a dislajky se počítají úplně stejně, tak ale jako... My friend, on mu toho půl centu ty vobu už tady jako... No právě no, jako. Jako to, ani to ne tolik. Vytrhne. No to je ani ne, že to je... Ufe, proč ještě do prdele nejseš ve hře? Já si načítám, já si užívám ten loading. Ty on tady furt není. Wolfe, co děláš? Já vím, že to nejde poznat, když za ně hraje bot, protože hraje no, právě, hele. No dívej, už jsem se dostal tady. Škoda, tady, že ti to neprohodilo výtahem, Wolfe. Já bych se totiž nemálo smál, víš? Já jsem rád, já jsem takový strašný grázl. Ne, teď jsem dlouho strajka, líkej Majfere něco. Lošos Volke Iberführer. No děkuji, aspoň, že něco normálně z něj vypadne dneska. Ale Majfere, tož vyběhneš a ano. No, a ještě se tam nechte zabít, retardi. Přesně. Buď taky flegmatik a na ty zombice, co tě co zajímá, že na tebe útočí, ty no ne, právě to je ono, ty zombice jako mají vliv na tvůj život, retard, co dělá tady videa na YouTube, je moc jako ne, no. Co nemyslíš? Do teďka mě to bylo jedno, než to pokud to třeba není tvůj. Já nevím, no. Já nevím kam s tím hledu. Já právě taky ne. Pokud mu třeba nemusíš platit nájem, jo?
Ježiš Maria. To je to jediné, co mě napadlo. Kdyby ty vogo ten, co mu platina hral lefta, tak ten CODčko, tak já budu ty vogo tak, tak se to budu zajímat, že na tom, tom napíšu moje článek, tady 90 letý chlap hraje CODčko. A ve štěstí mu dělám ty vogo článek za prachy. No, s triku máš problémy. Vidím. A je firma přes problémy pořád, no tady. Zvlášť s ventilkama, že? Majfer, neháš ventilky, Bailey. Au. Fucking demit. Jmena mutanti tady jsou. Mutanti. Mutanti. Ne, demonické zombie z pekla, jak to říká to Ignaci zombíkům. Slyším... Myslíš v té hře, která byla totální sračka, jo? Ne, to byla skvělá hra, i pokračování. To byla kupa sraček. Vidíš to z názor, ty vogu, teďka přímo ovlivňuješ můj život tady tím. Jo, ale proč by tě měl můj názor zajímat? No, víš co, tak přesně, buďme flegmatici, proč spolu vůbec hrajeme, sereme na to jako. Ovlivňuje to pak mě třeba život, tvoje co? Názory nezajímají, Wolfe. No tak mě je to jasné, protože lol, jako tady, už máš špatné opinion, jo, my friend. No, vidíš, tady už se chce spat, ten jako, názory. Třeba mě, hele, třeba mě nezajímají Strikeovy názory na videohry, protože Strike hraje jenom Battlefield a nic jiného. No já taky. My jsme strašně jednodušší lidi tady na videohry. No, prostě my máme prostě jednu a řekneme si prostě vždycky, ta hra je taková sračka, když v ní máme ten cash, tak ho prostě zkusíme si užívat nějakým způsobem. A třeba proto neberu vaše názory na videohry. Protože jako ty si to užíváš, protože si do toho dal cash, ale ne protože to je dobrá videohra. Tak třeba nevím, my se bavíme tím si ano, pěvný vztah, nové achievementy, assignmenty, pomáháme. Já se nebavím třeba o Battlefieldu zrovna, jo. Mě Battlefield třeba baví. No tak od Eros, já nevím prostě, co my tak hráváme, tak hráme jedině takto Battlefield spolu, my nehráme. No právě no. Takto. No ale chápeš, prostě tam to je, není furt o tom, že bychom šli nošarské kanály tady a střílili jako koti furt doko, a třeba prostě idem a lol, potřebuje tady uvidat vrtulníkový achievement, pomož mě s tím, jo dobře, já vyletím, strajkně opravuje, teamworkingem baví nás to, užíváme si to. Nejsme prostě do toho nuceni, že bych prostě řekl, tak dal jsem do toho prachy, budu to hrát, aniž by mě to bavilo. My to tak nehrajeme, my to hrajeme prostě fakt for fun, řekni my friend, teďka jo, no, hrali proto do toho dáš 1200 za premium, já vím, že ty ne, Wolfe. No ticho, ne, ale pochop to, že jsme teďka se Strikem taky hráli zápas, to byl totálně už prohraný, Strike klasicky opičá to, mrdám tady, prohrávám všecko a no prostě... tak ale Strike se neumí bavit, pokud nevyhrává, že jo, to je jeho absolutně úplně jiný velký problém. Začali jsme zuby, obsazovali jsme postupně body a zavítil kus tady, který zemně a obrátili jsme to, bavili jsme se, bylo to napínavé a jo, pobavili jsme se. Ok, někde. Nevím, prostě. Já nevím, o čem lež, Wolfe, vůbec. To je v pohodě. Prostě to nevnímáš, to je ten problém. Já to vnímám, ale ty jsi úplně tak změnil téma potom a teď ne, jsem úplně zapomněl, o čem jsem se bavil já. O tom, že neenjoyingujeme hry, ne, že tě nezajímá náš názor na hry, proč hrajeme jenom jednu hru. Prostě odpadl, prostě odpadl. Ne, a ty jsi potom řekl, že no. Když už do toho dáš ty peníze, tak se to snažíš enjoynout, i když ta hra není dobrá. To šššš. Říkal jsem tom Bayer streamer. No jo, tak tak. Nevím, no tak. Neměl bys prostě jako si přiznat, že ta hra je sračka a hrát místo toho nějakou dobrou hru? No jo, ale to bychom se protože opět, třeba no. Sniper Elite Nazi Zombies byla kurevská sračka. Tože, ale mě to byla hodně špatná hra. Nevím, mě to bavilo. My jo, ale nejspíš je to bavilo jenom proto, že jsi za to zaplatil 200 nebo kolik. To zase jako že ne, to zase jako teda ne, protože nevím, no mě toto téma zrovna baví, jako Němci, okult, tady Nazi Zombies, jako moc her s Nazi Zombíkama nemám a tohle mě zrovna bavilo. Jako neříkám, že to je nějaký extra průkopnický, ale to takhle no, prostě no, tady není, akorát no, sraček, v jednodušeném no. Typu, no. Hodně jednodušeném typu to je prostě, no, nemusíš tam spíš tak tím spíš, já bych neřekl s jednodušeným, já bych řekl zhoršeným. Můžeš to tak podat, ale nevím prostě, no, mně se to líbilo, proč je chápeš, já jsem hodně pohříval Elite 2, jako základní, a pak jsem to viděl v té zombifikované verzi a líbilo se mě to, no, já no, nevím. To byla co-op hra bez jakýchkoliv co-op feature. No to žas ne, jako třeba Overwatch mu, že prostě jeden byl nahoře a druhý byl despotka, no, no. Jsem věčkař, tak... To je dobrá co-op feature, a Wolfe to není co-op feature, to je základní feature. Ježíš, fajné jako. Prostě, neříkám, to je nějaké extra průkopnické, ale ta hra mě bavila. Ale třeba Left to dělá tím, že se od speciálů nemůžeš osvobodit sám. No, tak když tě inkapnou, tak se taky nemůžeš osvobodit sám v té hře. No dobře, takhle inkapnutí není zase jako zase tak originální feature, jo, to má každá jako obhrát, jako zase. Kurva, tak jasné, ale jak si víš, originální ve hře z druhé světové, kurva, speciálně Němec si tam přitáhne jazykem a můžeš se otrhnout, ty vole, jenom když tě usekne. No ne, kdyby to byl dobrý vývojářský tým, tak budou originální, že jo? Ježiš, to já nevím, co bys tak chtěl. To nedělají speciální, to dělají SSáci. Ale jenom ti prasáčti, prosím tě. Kdyby se nesnažili jenom si přivydělat na populárním tématu tím, že udělali hru, která je sračka, tak jako... Tož prostě bylo jo. Teďka hodně Nazi, LOL, Halloween, tak prostě na tom kešovali, ano. Lidi to byli taky na straně, no, chtěli to... No, udělali sračku, kterou vyrašovali a neudělali nic originálního a ty jsi to koupil a bavil se z toho a já ti to neberu, ale byla to sračka.
Je to hodně zjednodušené, je to pro takové nenáročnější hráče, ale jo, mě já, to baví. Já jako neříkám, že bavit se u her je špatný, já jsem se třeba bavil u Trespass rád, to se celkově bere jako jedna z nejhorších her všech dob, jako. Vidíš to jsem viděl, dokonce jsem se na to díval, jak to hrá, to bylo šílené. Já si myslím, že to je jedna z nejlepších her všech dob, jo, to jako já zase neříkám, že se nemůžeš bavit u špatných her. No, tak třeba Strike se baví u Clear Sky, že jo, to jako, to je jeho věc. Věc názoru prostě, no, nevím. To je, no. Je to složité tady s těma to videohrama. Já si třeba myslím, že Trespasser byl jedna z nejlepších her, co jsem kdy hrál, i když jako, ano, vidím na tom ty extrémně seriózní chyby, ale... No tak hlavně se u toho člověk baví, to je ta hlavní věc, prostě si lidi neuvědomí, no. Ale zase prostě si nemyslím, že by se z hry měl bavit jenom proto, že si za ní zaplatil. No tak samozřejmě, já jsem se u toho nebavil, že jsem to zaplatil, prostě se u toho bavil normálně, no, ale někteří to prostě nechápu. No, jako... Když tě baví extrémně nudný nápad, tak jako... Jo, tak pochop to, no, někoho baví třeba, nevím, tady, já nevím, co to je. Já myslím, že tomuhle se oficiálně říká, že nemáš vkus Wolfa. Tak jako, já nevím, no, můžeš tomu říkat, jak chceš oficiálně, no. A jenom oficiálně. Ale tady je Molotov. To je fajn, to si, já si to vyhodím, počkej, Rable, neberte. Rable, tady je Puke. Já hned. Počkej, to je Molotov nebo Puke? Kde je Puke? A Molotov teda. Molotov jsem si vzal, Puke je tady. Tak fajn, tak počkej, uděláme to jednoduše. Aha, ne, neuděláme. Vezmi si Rable ten Pukake. Jo, hned. Běžím. Ono to vyřízne první úvozovky. Zvláštní. Asi protože, kdybys napsal Sej, tak by to taky fungovalo. 2001, co to kurve, teda 200. Já jsem napsal špatný. Tam měla být ještě trojka, překvapivě. Aha, jo tak, to jsou jakože vyjádření ING Games, jako jo, tady. Dobré. Stráku, ty jsi nějaký ospalý se mně zdá, věřil bys tomu? Mhm. Nebuď ospalý, my friend, buď svěží akční jak plenky Pampers. Wolfe, ano? Kurvi to. Cože? Nekurvi to. Já to kurvi, my friend, slyšel. Tak hele, jako první si tady spadnul na zem, my ostatní ještě máme solidní množství dobře, promiň, to bylo totiž, ne, to děláš za to můžeš celkově ty, proč je? Ty jsi mě teďka nutil přemýšlet, ty vogo, nad tím, abych ti mohl tady hen říkat, kurva, z nějaké řeči a... Přemýšlej nad svým životem, Wolfe. Když na někoho skočej a ty je praštíš už v půlce. Tome, kurva, do prdele, jebat cecky. Polo, podpal se. Podpalím se, ale až budu vědět, že ji trefím. Dobře, já už zničí grenade launcherem, počkej. Víčko, sivička od rodu. A kurňa. Run, bro. Utíkám. You can make it, ah, fuck you. No, já to půjde. What the fuck, bro, jako, you have tady fucked this up. Do prdele. Je po ní, že je vyřvala. Zařvala to, vyřvala to, je to fajn. A i mě, ano. Tak. Já dostávám nějaký zprávy na Steamu a to teďka nemůžu číst. Spoiler, budou to stračky. Myslíš, jo? Hele, Speed, Smoker, tak jako to jsou, to jsou většinou nezávislé od toho, od koho přijdou, že jo, to jako. Rabličko, univerzálně většinou, většina zpráv, který dostáváš, jsou stračky. Pista máš, Pills Here. Zelená se, li nezářilo. Kurva červená se, neli zelená se, kurňa, už blbnu. Nikdo tam u nikoho mluví. Tože u koho asi, ty vole, logicky, neznáš hlasy v rodině u Strajka? Ne, to neznám teda. No tak to máš BDS, because I know. Znám jeho mamku. Dojdu poprvé ke staré, jako by starý, nikdo není doma, Wolfe, v pohodě, až je to škurva, máš to tady docela pěkné, vyjde tam jeho tentok. Jo, tentok. Rable, taky nesnažíš, když tam vyjde tvůj tentok? Tože jako, víš jak to Strajk, jo, nikdo není doma, já tam dojdu. Řeknu, kurva, máš to tady celkem fajné, boom, no, jako epic fail, všetci doma říkám, a fakt mi to. Fajné je na moravský standardy, jo? Ano. Hunťa, Hunťa a Boomer. Hunterstein? No? Hunterstein. Return to Hunterstein, Wolfenstein. To ne, Wolfe. Medikid here. Záda, jo. Jo, mám krásné záda, já vím, děkuju, mě to nemusíš furt říkat. Já jsem ho nestihl. Wolfe, máš na zádech pavouka, já ti ho srazím dolů, já ti ho plesknu. Tank? No tak ne, no. Hezký kill, Wolfe. Tome, dole je Pipa, jestli jsem... Dole je Smoke, Rippy. Ne, to nechci, tam moc daleko. Ano, excuse me. Hlavně, že máme 3 Puke, no. To nám pomůže vyhrát tady. Čověče, nechá prostě hazmati nemají nějaké ty gore lol, kde si chcou si, opravdu. Prostě jako nerozpitvávají, to je retardované. Co zase bys rozpitvával? To, že tady nemají prostě, že se nejsou gýbeble, že, Rabličko? Není to jedno. No, není to jedno. Stejně vidíš tak dva za kampaň.
To prosím tě, to nepřeháně, tak 10 minimálně. No, 50. Na, medkit si vezmi a pojď, být happy. Vemte si hlavně laser beams. Samozřejmě, vezmu si skur a spasku. No, můžu dvě zbraně zaraz, jo. Byla tu ještě jedna metka. Jo, já se vyhýlu, samozřejmě. Děkuji, tak já se vyhýlu a budu se mě tady u toho cinkat kozíčky. Mně ne, já už mám 82 hrdců. Koho to zajímá? To je v pořádku, Rabličko, jsi pro nás velmi hodnocený, no. No, teď do mě přijdeš. Ach jo. Tak, jdeme. Life, nebuď tam ty tak potichu. On se s náma nebaví. Nebo je moc fucked up, nebo já nevím, co se děje. Hraje Battlefield, že jo, Strike? Jsem tam skurvilo, ne? Pojď. Jodli, jodli. Já zůstaně nebyl nahoře, jo? Wolfe, zahodli nám. Okej. Jodli, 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 lololololi, jalalala, jalalala, jodli, jo. Tak, další zvratky tady máme. Jak dlouho působí Rabličko zvratky, že zlostne na Wikipedii? Cože? Jak dlouho působí zvratky v té hře posrané? Nepamatuju si, sorry. To by bylo dobrý vytržený z kontextu. Rabliku, je tam takhle, je tam už. My friend, děkuji, konečně speaking, budeš to rád. Nezabije mě to, že ne? Zabije, vypadni, vole. Já vím, proč já mě to zabije. Chceš dead? Když jsme to zkoušeli, si nepamatuješ. Jo. Zkus to, ale tak to zkus znova, třeba to pečnuli, Wolfe. Nemáme to na kameře, dobře, no. Tak to nepečnuli. Tak to máme na kameře, no, konečně. Děti vidíte to, neumírá, tady toto byli my dva z tři, ale umřel jsem tady pro práva dětí z Afriky. Já miluji ten Scar s tím laser sightem. Mně se taky hodně líbí. Zkus mu to narvat do toho laseru, Tome, co? No, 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 hlavně, že žiju, můžeš střílet přesně za běhu. Opravdu to je skvělé, no. Tak jako, když to tak vezmeš, tak docela je. Jo, vždyť jo, já nic neříkám. Ofe, hezký tělo tady po tobě. Opravdu to jsou rád, díky. Já jsem černé, a chuj. Tak to většinou funguje, Wolfe. No tak já tam přeskyme na Zoe třeba, že jo, takže. No tak, ale ty taky se potom divíš, že ti ta hra crashuje, že se ti loaduje 30 hodin, že se ti tam něco updateuje. A máš tam tunu sraček. Že když by ti do ksichtu vybouchl tanke, ne tanke, jak se tam doprve říká. Cisterna. Cisterna plná, plná benzínu, tak bys asi byl černý, i kdybys byl Zoe. To je pravda. Zachrání ty vojna Strikera. Sorry. Sida Evacuation Center. Pěkné. Sida. Víčka. Taký nestřel jako já. Hunter, čajse, děkuji. No vidíš, jaký tvůj mate tady pomohl. Děkuji ti. Víčko, nebrech, nikdo tě nemá rád, stejně ti zastřelíme. Wow, to je takové deja vu. Kurva, já umírám. Rabla, pomož mě, ty jsi můj jediný kamarád v tomhle hnusném světě. Rabla, umírám, jsi mizerný kamarád. To blízko výčky někde prý, podle according to my bullshit. Ti to tam pípá, jo? Máš nějaký no, ukazatel? Přesně. Girls here. Kudy, nevidím, že větší, kde tady to je. Tady je, u mě. Počkat. Cože? Wolfe, běžíš přímo tím směrem. Dobrý, ne. Co jenom zastavil. Rabla, až to chytrý lidi na internetu nějak vymyslej, tak si musíme zahrát Typing of the Dead. Jo. Smoker? Jak myslíš, já myslím, že už to funguje. A kurva, a kurva. Musíme počkat, až to ještě chytrý lidi okrikujou, protože jako nečekám, jo, že ty to budeš kupovat teďka. To ne. No, já to mám, že jo, ale zase i přes ten family sharing to nepůjde s jednou kopí. Jasně. Co jste zřešili za jakýsi Steam sharing nebo co? Ne, že si chceme zahrát úžasnou videohru. Aha, proč chcete hrát úžasnou videohru, když můžete hrát hromadu špatných videoher? No právě no, to je přesně ono, Wolfe. Kinder Maxi King. Měl. Ale zase třeba si myslím, že není dobrý být jako Strike, že všechno, co musí hrát, musí být naprosto úžasný. Proč ne? Jo, Rable, jak jsme se nedávno bavili o tom retardovaném polském bratránkovi Metra. Tak ještě něco takového, jmenuje se to Legendary. Aha, tak potom jsem neslyšel. To bylo to, o čem jsem se bavil, to bylo to, co bylo v sale za dolar. Ne tam to, co jsi mě posílal. Ale taky to bylo extrémně špatný. Jsem na to právě koukal, protože jsem zahlídl na netu nějaký bundle a tam to bylo, tak jsem si na to hnedka vzpomněl. Mě se neříká, jediný, co si vzpomínám, co bylo Legendary, bylo Legendary The Box. Ne, to něco říkal. To bylo s Pandořiným boxem, jako, a to bylo, nevím, generická střílečka. FPSko? Jo. Tak je možný, že to je ona, no.
A prý to bylo strašně špatný, jestli to je ono. Jestli se bavíme o stejné věci, tak ale ta věc, o který se bavím já, prý byla špatná. No jo, to co měním já tak. Tak je možný, ale... že to je ono, no. Ale to rozhodně nebylo jako ruský nebo polský nebo tak něco, to bylo... To ne, to nevím právě, odkud to pocházelo, ale byla to jedna z těch špatných her, no. Tak je možný, že opravdu mluvíme o tom samém. Zulu, děti, tady je to my jdeme hrát video. Kdybys chtěl někdy hrát špatnou videohru, která je zároveň úžasná, tak Stalin Subway s českým dubbingem. To mám originálku, no. S českým dubbingem. Mám originálku, ano. Myslel jsem si pozorat s tím toho. To bylo úžasný. To bylo strašné. To bylo úžasný, že jo, Wolfe? Ta inteligence tam, ty vole, a ten dubbing, Ježíši Kriste. To mám taky originálku, nějakou no. Top CD, nebo co to bylo. Ano, no. No, to je ono. Učíval jsem to kamarádovi a díky bohu jsem to nechtěl vracet ani. Udělali dvojku, Wolfe. To je urážka metra. A to bylo cool, tam byla jedna mise, potom kde zněl snad jenom Lugra, nebo co, musel se tam steltovat, nebo co, se to musel. Jo, no to ses tak prosteltoval, co větši, a alarm, lol, máme tady vetřelci, když tě neviděli, no. Ale hrál se tam za Gleba Suvorova, byla to strašně dobrá hra, Wolfe. Prosím tě to, ne, děkuji, bad memories, jako lol, nope. Já si pamatuju, že mě to běželo tak na 30 FPS, že to bylo strašně špatně udělaný. Ano, to se sekalo, prosím tě, jako tam tělo padalo půl hodiny, to byla jak Mortýr jednička v některých lokacích. Ježiši, Mortýr. Perfektní, ty mám originálku dvojky. Však toho byla snad i nějaká trojka potom už, ne? Čtyřku, fírová, na Fear Engine je čtyřka, vole, tam se propadal náhodně do země, ty vole, normálně. Počkej, na Fearu. Fear Engine, ano, však jsem ti říkal, to koupili Poláci ten Fear Engine. Jo, no, jsi ty interaktiv, jo. No. Na schodech, zpátky, rable, zachrání, děkuji ti. Ale kdybys to fakt viděl, to bylo normálně úplně... Normálně ses prostě ti zabili a ty ses propadl normálně do země. Ale co tam bylo jako pokus, docela dobrý, byl blind firing. Ukradnutý z Red Orchestry dvojky, víš co, prostě zvyklopil ze zbraně. Jo, myslíš, že to vyšlo tak 5 let před Red Orchestrou dvojkou, jo? To škurva, myslím to prostě ten způsob, co je teďka zdokonalý, tam já to bylo vím, prostě, víš co, to nefungu. Takovou hru a jmenuje se snad, ne, to nebylo Operation Wolf. Operation Wolf byla taková strašně stará dosovka. Ne, to se nemenovalo právě, že Mortýr 4, to bylo něco právě v tom... Operation Wolf bych chtěl mít krabičku, abych se na ní mohl vysrat a poslat i Wolfovi. Do prdele, bylo to, tam šlo to mi o to zabíjel. Goebbelse, Göringa a ještě nějakého hlavního piči. A jmenovalo se to Operation něco? Ano. Tak je, no, tak to mám, no, tak mám Mortýra 4, no. Nikdy jsem ho nehrál, ale mám to tady už asi 5 let. Je to Operation Sosík, no. Ale je to strašné. Počkej, já to zkusím schválně najít. Kurva, nej, vole, Google, já tady není našeptávač. No, error 105 nenálezne. Ale nenález, vím, že to je asi ono, protože jo, mělo to normálně blind firing. Je to ono, no, tak to mám, no. A nikdy jsem to nehrál, protože to vypadalo jako strašná kopa sraček. Tady překvapivě i this. Hanťa tam je. Jo. No všichni ready? Ne, to nevadí. Ne. Nikdy nejsme ready, Wolfe. Starek je dneska nějak potichu, musíme ho nějak fixnout. Stareku, tak nám zrecenzují Battlefield 4. Spánek. To je špatné, když se Starek neozývá. A že někdo pjuk, nebo ne? Jo, hodím. Piča, man. To ještě promluvím. Strek se ozval. Strek jako první slova, jaké byly Strek jako první slova? Piča. Pojďme. Když jsme házeli tu kol, nebo když mi je hodil, tak mě o tom říkal. Jo, fajn. To asi není co říct, víš co, nemáme si takto všetci už co říct, no tož to je špatné, če větě tady. Jenom po 4 letech ty vogu našeho krásného tady herního vztahu. Jenom po 4, ne, to už je víc. Myslíš? To už je víc, protože Left vyšel 2009. No, my jsme hráli jedničku spolu. To jsme hráli jedničku, to bylo 2008, no, 4-5 let, no asi. To je fajn, je to deaktivovaná. Au, hajzlové, nemlaďte do mě, do vás nakup všecky to řítí. Tak největší zábava to byla, když jste se měli s Rablem rádi. Kdy? To asi hodně dávno, že ještě to se ani nepadlo. Kdy? Když jsme ještě neměli Strajka. To jste se ještě dokázali tolerovat. My jsme tak strašně dokázali to nevolovat, to je OK. Že by to někdo vypnul třeba, nebo jako tak něco. Operation Thunderstorm. Já jako nechci na vás ten... Jo, to je ona, já to mám, je to sračka. Jo. Hrala
úplná sračka tam byla, ty vole, jak jsi tam šel zabít Goebbelsa, prostě FK scéna obrovská, víš co jo, zdvíhá se ze stolu, vezme MP40, teďka prostě se bez animací otevřu prostě dveře, vystřelí na něho, zabiješ jo. Jako jako CODčko. Tam to by vás bylo by zpomalení, ale tady to bylo prostě úplně normální, standardně nic. No kurva, utečtať vás, nevěz to, taky. Okay. Do prdele, fuck my life, jo dobrý. Ne, to není dobrý, jo to je dobrý, jo má strike a to je dobrý. Strejko, proč jsi neutekl nahoru? Rablede, tam Joky, já nabím. Děkuji tě. Zombies. Já si, jo, tam byli zombarti. To jsou infected, hotovo, ne žádné zombie. Ne, to jsou upíři Wolfa. Jo, they're vampires, jak řekl Francis. Mhm. A dop. Nestřílejte po mně, já jsem nikoho nezabil. Máš blbý. No, tak se hořím tady ve spitu. Vidím velkou piču. Rable, tady si, že God fucking damn. No, vidíš, ještě žiješ. Outfortuval. To jsem si od tebe nezasloužil, Rable. To ne, tak já jsem to nemínil, tam ještě stále jeden. To může říct kdokoliv, ale. Sorry, lol. I am so sorry, I am not sorry. Mají friend trochu života do toho židovství tady, lololo. Nebýt fakt. Strik je nachlazené, mu se nechce mluvit. No je to možné, no. I can't go any faster, ano přesně, holky jsou vždycky pomalejší, to je strašné. Pojďte, ještě vás něco sežere. Make it faster, bitches. Pojď, Rable. No, netrefí ani do dveří. To, že Rablička se netrefuje, jo, často, no, to je problém. Ani do klíčové dírky. Strojku si hrál Far Cry 3? Ne. Měl bys, je to fakt dobrý. A už jsem ti mafingy řekl definici šílenství. Jo, did I ever told you the definition of insanity? Insanity is broken. Ne, insanity is going to the Honeywell, montovat ventilky over and over and over again, expecting plus to rise, jako no. No. That is crazy, my friend. This is crazy, ano. Ne, that is crazy. Lekce angličtiny zvolte. Ale pokud by čekal, že mu sníže, je to docela ještě realistický. No tak to je realistické, protože právě se to Mikovi štý právě týka se Strakovi stalo, tak proto je z toho špatný. Jo tak, víš co, zaměstnanec století, snížíme vám plat. Jo tak, ale ber to tak, že fakt jo, protože kdo by tam takovou piču ve sebe dělal, že Strak to říkal. No tak je to prach, jako ještě když tě sníží, tak jako proč se mu divíš, no že nasraný. Já se mu ani nedivím, jako promiň, ale tento stát směří do sraček. Nepovídej, Wolfa. Prezident si tam píča, prezident si narazí píča nohu do skříně, z toho velká světová aféra, kurva, co jen to zajímá, se mrdnu po každé ráno, když tady jdu do nahlízl ty vole a není to rovina, já to nechápu. Ale jeho aspoň, že na tom internetu máme klid a nikdo nás nešpehuje. Jeho dcerůka natáčí pečko, non-stop, no. No to, že to jsem nás neřekl, že každý den akorát tam prostě honí čuráky na nějaké party, co tam byla, no bože, Mike, neřekni, to neděláš běžně tady. Já vás nepotuchám 3 sekundy a o čem se to kurva bude. Rabličko, strašně brutální, tvrdé, hardcore, anální tady hrátky. Na internetu. Ty jsou zomberti. Roberec, jo, zomberič, kurva, ani Robert. To je to samý, Wolfe. Přesně. Ne, prostě. Rable, rašujeme. Je prostě tady prezident má dceru, která je tak akční člověče na party, že tam prostě sakuje koky každému, koho potká. Přesně. Jsme tam aj fernešli, ty vogo, to je hrozné. Máme nějaký plán, nebo půjdeme prostě všichni čtyři? Jo, máme skvělý plán, Rabličko, půjdeme a znásilníme tady to auto do té nádrže. A kdo tam nafíká nevíc, tak to odstartuje a bude. Nesnížili počet kanistorů vykastrovaných. Ono to je randomná. Když bylo 16 vždycky těch kanistrů. Já si myslím, že to je randomná vždycky. Není to random, to 13. Ne, nebylo. No tak možná, že bylo. Podle obtížnosti, ne? No ano, ale že na experte to 16 nechceš říct, jo? Já, asi no. Tady je mrtvola, budeme něco dělat s tím. No a jsme to na policii, ne radši. Get gas, ano, přesně, my friend, řekl ty vogo Stalina, Hitler mu to předepřil, tak ukradl ten plyn a bylo to špatné, tak. Tak já jdu si strikem prej. To po mně prej, Charger, a umírám. You are good. You are good, soldier, you are good, go fap. Au, po mně taky Charger. Rabličko, nalévej kunistry. Tak zabíjej zombie. Rush a střílej, Chargery. Kurva, teď to schoří, co? Ne, dobrý, to není molotovový oheň. Bagari tě, huri duri. Rable, hodím ti to tam dolů, jo, nikdo nelezte na tu druhou stranu nahoru. Rabličko, jdi a dívej se, no, ano, to je tak, když necháš to pokud... Ty vole. Ach, jo. Banda retardů, vole. Ne, no, my friend, Fegelein, děkuji. My friend, běž dolů, pak zachráně Rabličko. On spadl ze zábradlí, ne? Jo.
To je nepřekvapující, řekněme. Já jsem chtěl skočit pro Rabla, mě to zabilo taky. Rabla, neboj se, dívej se, záchranný Volvo žutíka. Zapni toho Huntera rychle. Záchranný Volvo? No, je to vyřešeno. Ach jo. Tak, good luck, idiot. Že idiot. Co tam kurva děláte, pitomci? Vsakujem si koky navzájem. No, já vidím, no, že asi jako tak nějak to bude ve skutečnosti probíhat. A teď má i mě. Are you fucking kidding me, seriously, jako. Ty vole. Je to možné? Jo, no, můžeš se nafetovat a vyhilovat, prosím tě? Budu muset. Mhm. Ten ty vole Hunter má double kill, ani to není ve versu, toto není možné. Teď bude triple. Já si myslím, jako. Teďko poskáče Rabla. To je bez šance. Teďka skočí tanky, vole, a brusit si řítí. Mám nějaký skurvený defib? Jo, jo, tohle se uměl. Aha, tak máme dva defiby v tom případě tomu, takže nás tím můžu vždycky oživit, jestli si good enough. Nahoře, jdu správně. Ona moje mrtvole je defib. A tady je spaska. Ještě opatro, víš, tady jsem chcípil, tady mám defib. Tak my friend, prosím tě, potom učíky pro defib, co je tady automaticky nahoře, jo? Ještě pro mě, jestli by si byl ochotný. Díky. Víš, co myslím? Nebyl. Nějaký straně, na té druhé, že jo, Wolfa? Na té druhé straně, Tome, úplně na druhý, jde špatně. Tak strajku jdeme špatně. Úplně nahoru, do posledního patra, obejít to přes ten obchvat. No, my tady máme tanka, víš? Já tam nejdu, sorry, já tam je tank, vole, hrozí. Můžeš to obejít ještě nějak, já nevím, něco. No, tak jako co nám zbývá. Robo zatím nalejvá, dobře? Jo. Robo, nenalej se. Nalej se. Jsou tady ještě zombrti, takže házím pipe, jo. No, to jsem udělal dobře, no. Rablo, zkusil bys se tam dostat, prosím, teďka máš tam volný přístup ty, že bys mohl jít na nahoru ještě. Jo, a kde? Rablo, tady, jak si teďka u toho auta, tak nahoře to schodiště vidí úplně nahoru. Já tam skočím, Rablo, poblity, já tam skočím. No, Rablo, poblity, no, to je v prdeli. Tam na té druhé straně, jak taky na začátku bývají kanistor, jo? Utíkej prostě nahoru, já ti budu navigovat, utíkáš dobře. Tak, teďka go, ještě nahoru. A tady doprava. Tady doprava, no, přes toto. A doleva? A doprava, doprava úplně tady, jak vidíš ty kanistory, dva, tak. No, prdel. Já nevím, to měl nějaký... Tady nic není, Wolfa. Je tam, v této sračce. A defib tady je. No a super, Rablo je taky dávno, tak to je ohromné. Ach jo, tak jsme se vydefibovali navzájem, to je fajné. Tak tam nalejte ten zbytek a někoho revivnu a jdem dom. Neseskakuj dolů, máš tam vedle sebe kanistr, jo, nevíš, dobrý. Nevěděl jsem, dokud jsem se neotočil. No jasně, jo, se otočil, nevěděl to. A takhle, to, že ty jsi mě to připomněl, nic nezměnilo, já jsem se prostě otočil náhodě. A nevěděl jsem o něm, takže tak takticky, taky jsem nad tím nesmýšlel. Ten tank je ještě víc než živej, co? No, kurva. No hoří, takže jako... No, jeden z kanistrů taky, no. Díky. Mám pojď pomoct. Už jdu. Bug in the fucking action, doufám, že to nemesnu up. That's what you do every day. O, děkujeme, až za tolik důvěry. Je down. To je fajn. Jdu pro ten poslední kunistr. Není ještě nikdo defib? Toto byl the last one, tady je pouze jeden jediný, no bohužel v této hře. Roble, opustíme tě. Stanu se zombíkem a budu se hnát za vám. Ne, here lies, rablíčka, he never scored, jak jsme to říkali minule, ne? Rufa, suck my dick. Ty jsi to říkal sám ty blbě indická v Hard Rainu. Čau, Kony. No to kdyby to šlo, jak se na tom kanistore uškrtím, no. Znáš, Strak mě právě vyžral metku. Nalete někdo ten kanistr, já ho nemůžu udržet, za boha. Díky. A ty zatím žeru pilula a pete. Ty vole, jména, seriózně. Co? Ten kanister, prosím vás, ale ještě ne, prosím vás předtím zvedněte, no, never mind. My friend, prosím, Tomíku, ještě počkej, prosím tě, nech mě zvihnout, já ho zastřelím toho papu. What the f... Ty jsi ho zastřelil, no, ano. Klasika, my friend, nemám silu ty Vogo Magnumem, no, ano. Ano, jako obvykle. Ano. Jste taky hovada, já jsem chtěl, aby tam bylo in memory, jo. Fisha, teď tam budete i vy. Přijde se ho vyseru a nebych ho zachraňoval ještě. Pak u toho chcípnu, protože je tarc.
Já jsem retard, já střílím tady magnumem do něho a nezabiju vás, jsem retard. Můj fančář má 600 health, co s tím mám dělat, mě řekni. Střílel mu to na face! No střílel jsem, no tak jako co se mě... Co tak... Asi jsi střílel si dostatečně dobře, Wolfe. 34 minut, no tak to je rekord, člověče. To... Jsem si dost jistý, že tohle není náš rekord. No. Hele, dva defibě, to jsem teammate, co? To jo. Jste ani byli k hovnu, když jsme šestci chcípat, já jsem přežil taky. Strakty, plitva, molotovy a pipy. A Boyle Jerry. Tady Grite hází, no. Já mám nejvíc killů, Wolfe máš málo killů. Ale no, každý jednou čeky. To je fajn, no. Wolfe máš málo killů. To je fajn. Wolfe máš hodně friendly fire. Kde? Aha, To? Ty jsi zase vyhoněl nejvíc výček tady, no. Mít rád. Ale nejvíc protektu. Já jsem za veliký medic, nejvíc, to je nějaký špatný, ty statistiky jsou nějaké pomrné, když mám nejvíc akuraci a z brokovnicu, tak to je BDS. Tak ale střílíš na blízko? One, zero zombies, nice. Ne. Bleh. Ne.